Tak. Je mi 17 let a jsem součástí takového víkendového vzdělávání pro vedoucí mládeží. A máme večerní program, lidé zvedají své ruce k Bohu, chválí Pána Boha a prosí ho za věci svého života, ale já prožívám takovou bolest na hrudi a to srdce hodně bolí, protože v mém životě je jeden nenaplněný vztah. Jsem zamilovaný do jedné dívky. A ten problém je o to hlubší, že je to dívka, která je ze stejné vesnice jako já, je to dívka, která chodí do stejného kostela jako já a je to dívka, která je součástí stejné služby jako já. Tudíž se potkáváme 3krát týdně a tím pádem to 3krát týdně tak to bolí. A já nedokážu zvedat ruce k Bohu a volat, radovat se společně s ostatními a tak tam v tom večerním programu klekám Bohu, vylévám před ním své srdce a Pán Bůh přichází. A skrze své slovo mi dává takové ujištění. A to ujištění je, poprosím o další slide, to ujištění je, protože Abraham byl trpělivý, dosáhl splnění Božího slibu. A najednou přišel takový pokoj do mého srdce. Bože, opravdu mám být trpělivý v tom vztahu, mám čekat. Vždyť víš, jak je to pro mě prostě oblast, která prostě formuje můj život. Když máte 17, 16 let a jste zamilovaní nešťastně a ta láska není opětovaná, jenom jednostranná, tak nepřemýšlíte nad tím, na jakou vysokou školu půjdete nebo co byste v životě chtěli dělat. To jediné, co řešíte, je tenhle vztah. Ale Pán Bůh říká, protože byl Abraham trpělivý, tak dosáhl naplnění Božího slibu. Znáte příběh Abrahama, tohoto velkého božího muže, praotce nebo duchovního otce toho židovského národa? Pán Bůh ho pozval na cestu, že? A řekl, pojď a já tě přivedu do země, kterou ti ukážu a požehnám tě. Velké učiním tvé jméno a dokonce z tebe učiním velký národ. Tedy ten Abraham, který už má 75 let, tak bude mít potomky. To je nesmírné boží zaslíbení. A Abraham ve víře vstupuje do této cesty, kterou Pán Bůh pro něho připravuje. Jenomže uplyne pár let, trochu písku tak nějak odvěje na té poušti a stále nic se neděje. Ale víte, co je na Bohu úžasné, že když čekáme trpělivě na naplnění jeho zaslíbení, že on nám dává ty momenty, kdy nás na té cestě chce jakoby pozvednout, povzbudit. A to se děje i v příběhu Abrahama, protože je tam moment, kdy ho vytahuje ze stanu a říká, a teď je ten první moment dneska, pohleď hore. Podívej se nahoru. Já chci dát tvému životu opravdovou hloubku, ale musíš pozvednout svůj zrak nahoru. A tak Abraham se dívá a vidí tam ty hvězdy a Bůh říká, vidíš, kolik jich je? No vidím, nedají se sečíst. Když jste byli někdy na poušti nebo v nějakém místě na horách, kde nebylo moc světla, tak opravdu těch hvězd je tisíce, 10 000, nemůžete je spočítat. Tak tolik bude tvého potomstva. A Abraham zase to přijímá vírou. A protože je trpělivý, tak se dočká splnění Božího slibu. Trvá to dlouho. Trvá to 25 let. Ale Pán Bůh mu daruje syna Izáka, kterého má se svojí ženou Sárou, která v té době už měla 90 let. A nevím, možná dneska někdo z vás se nacházíte teď v takové boží čekárně mezi tím zaslíbením, které Pán Bůh vložil do vašeho života a tím naplněním. A možná prožíváte podobné pochybnosti, jako prožíval Abraham. Tak já vás dneska chci pozvat k tomu, abyste pohlédli hore, tak jako ten Abraham, a podívali se na boží velikost, na ty zástupy milionů hvězd, které tam jsou a které svědčí o tom, jak je Bůh velký a že má tu moc naplnit i ta zaslíbení, která dal do našich životů. Apoštol Pavel v jedné modlitbě hovoří, že Bůh může učinit neskonale víc, než si vůbec dokážeme představit. I dnes. Věříte tomu? A možná dneska seš tady jako člověk, který je na cestě ve vztahu k Pánu Bohu. Možná ho teprve poznáváš, někdo tě tady pozval, nebo třeba teďka seš součástí tohohle přenosu.
tak i tebe chci dneska pozvat k pohledu směrem nahoru, který může dát tu opravdovou hloubku. A NASA nějak se snažila spočítat, kolik těch hvězd dneska máme, tak je to 1 septilion, což je 10 na 24, tedy 1 a 24 nul. To je číslo, které si nikdo z nás nedokážeme představit. A to je počet hvězd jenom v tom pozorovatelném vesmíru. Kdybyste vzali všechna zrnka písku ze všech pláží, ze všech pouští a dětských pískovišť, které tady na tomto světě máme, tak byste dostali 1 a 18 nul. A to je 100 milionkrát víc hvězd než všech zrnek písku na celém světě. A je to jenom ta pozorovatelná část toho vesmíru. Vnímáte tu boží velikost? Kdyby jste třeba jenom vzali složení naší atmosféry, je tady přesně tolik procent kyslíku, kolik potřebujeme, protože kdyby jich bylo jenom o pár procent víc, tak by všechno kolem nás lesy schořely. Kdyby toho kyslíku bylo méně, tak bychom nemohli dýchat. Savci by tady nemohli žít. Kdyby jenom o pár desetinek CO2, která je v atmosféře, bylo jí tam trochu méně, tak rostliny nemůžou růst. Prostě je tady miliony věcí, které kdyby byly trošičku jinak, tak by ten život tady nemohl být. A Bůh nás zve tady k tomu pohledu hore. Říká, podívejte se na tu dokonalost toho stvoření a uvidíte, že je tady něco v životě lepšího. Je o 9 let později. A já mám 25 a protože ještě nemám auto, tak jdu od vlaku a tak prožívám takovou radost z Pána Boha a tak si zpívám písně o něm, takové písně vděčnosti, děkuju za jeho dobrotu v mém životě. A protože je teplý letní večer, tak si lehám na takovou louku a koukám tak nahoru a najednou se dívám na ty hvězdy a něco významného se stane. Je to tam v okamžiku. Pán Bůh mi něco připomněl. On mi připomněl ten verš, že Abraham byl trpělivý a tak dosáhl Božího zaslíbení. Já jsem na to úplně zapomněl, že před 9 lety tehdy tam na tom setkání vedoucích, že tam Pán Bůh ke mně promluvil. V tom čase se to ztratilo, ale najednou to tam bylo zpátky. Já jsem věděl, že to je od Boha. A tak říkám, Bože, opravdu už teď přišel ten čas? A tak s Bohem o tom rozmlouvám, jsem v takové nejistotě, napětí, jestli to není něco jenom, co já si myslím, anebo jestli opravdu Pán Bůh ke mně promluvil. Víte co, přicházím domů, beru svůj mobil do rukou a tam je zpráva, tak už to víš. Co tak už to víš? Je to od té dívky, do které jsem byl celou tu dobu zamilovaný. Ta bolest toho srdce se za těch 9 let nestratila. Někdy to bylo víc, někdy méně, ale byla tam stále. Tak jdu hned o zprávu níž, co tak už to víš. A tam začíná zpráva, ahoj Zuzi. Ahoj Zuzi, proč mi píše ahoj Zuzi? No, její nejlepší kamarádka, té dívky, která se mi líbila, se jí zeptala, jak to teda mezi námi dvěma je. A ona poprvé sebrala odvahu, aby jí upřímně napsala, že tak nějak prožila, že by chtěla se mnou vstoupit do té vážné známosti, ale má strach, tak ať se za ní modlí. Ale jak byla plná těch myšlenek o mně, tak místo, aby to poslala té Zuzce, tak to poslala mně, tu zprávu. A já si myslím, že jinak by se asi neodvážila mi to vůbec říct, protože byla taková bojacná. A tak jsem jí odpověděl, nemusíš mít strach, potkáme se, promluvíme si o tom a bude to dobrý. A já vám můžu říct, že to bylo dobrý a že to je dobrý. Tohle je naše první společná fotka. A tohle. A tohle je fotka po 14 letech. A já chci dneska tady Pánu Bohu vzdat chválu za to, že je skutečně dobrý a že ta zpráva přišla v ten moment, kdy jsem koukal na hvězdy a připomněl jsem si, že ten pohled hore dává v životě tu opravdovou hloubku. No ale možná tady dneska je někdo, kdo je v tom procesu, kdo ještě nezažil to naplnění toho Božího zaslíbení. Je v tom procesu mezi tím zaslíbením
a vyslyšením. A já vím, že je to velmi těžké a člověk má někdy pocit, jako by Pán Bůh se odmlčel, jako by tam nebyl. A to moje povzbuzení dneska pro vás je, že Bůh tam je. A že když ho možná neslyšíte, nevnímáte, tak on formuje možná váš charakter. Je tam po cestě, věřím, že jako ten Abraham dostával ta zaslíbení, že Bůh skrze možná druhé lidi, možná si tomu dneska tuhle situaci chce použít, aby obnovil i tu vaši víru, že tam Bůh s námi je a že může učinit cokoliv. A já mám rád jednu takovou píseň ve slovenštině a to je píseň Verný Boh. Asi poznáte tady na Slovensku. A ta je takovou modlitbou právě proto, aby ten život měl opravdovou hloubku a aby Pán Bůh ta zaslíbení, která dal do našich životů, aby je taky naplnil. Jsi verný Boh a ty dokončíš to dílo, které si vo mně začal i v těch zaslíbeních. Ale ta píseň se tam nekončí v té modlitbě a prosbě o naplnění Božích zaslíbeních, ale je tam i ten refrén. Si všetko, čo chcem, si všechno, čo mám. A keď zdá se mi, že prostě je tady bůrka tma, tak prostě já tvoje jméno prostě vyznávám. Si všetko, čo chcem, si všechno, čo mám. A tím chci zakončit. Apoštol Pavel křesťanům v Korintu říká, že v něm, v Ježíši, je ano ke všem božím zaslíbením a skrze něj zní naše amen ke slávě Boží. A to je poslední pohled hore, který vám dneska chci ukázat. Potřebujeme se společně podívat hore na Golgotu, na kříž. A tam je řečeno ano všem těm božím zaslíbením, které Pán Bůh dal. To, že jsme Bohem milovaní, kde jinde to vidíme než právě tady. Že Bůh přinesl nadpřirozený pokoj nám, protože jsme smířeni. S Bohem je nám odpuštěno. Přinesl nám zaslíbení věčného života. Ano, tady na kříži je tomu řečeno ano. Ale taky zaslíbení jeho ducha, který nás potom povede v životě. A i když možná Pán Bůh třeba někdy některé modlitby a sny, které dal do našich životů, možná vyslyší jinak, než bychom si my představovali, tak můžeme říct ano těm jeho zaslíbením, které nám dal. A že on je tím vším, si všechno, co chcem a nechci nic víc, i kdyby to znamenalo to, že možná některé mé sny a prosby vyslyšíš jinak. A tak vás chci dneska tady tímto povzbudit, že Bůh je mocný učinit cokoliv, co si možná ani nedokážeme představit, ale zároveň s vírou, že on je to všechno, co já ve svém životě potřebuji. A pokud si tady dneska někdo, kdo je stále na té cestě, tak i tebe chci dneska pozvat k tomu pohledu nahoru, na Golgotský kříž, ale taky možná na nebe. Najdi si možná nějaký slunečný den, kdy bude více jasu, tu noc, kdy budou vidět hvězdy. A možná tak opravdově poprvé můžeš mluvit s Bohem o tom, jaký je a co dělá. A možná Pán Bůh naplní tvůj život pokojem a dá mu tu opravdovou hloubku. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že jsi tak skrze příběh Abrahama tak naplnil jeho život, že mohl projít tím procesem 25 let trpělivého čekání a ty si skrze pohled hore tak upevnil jeho život. A já tě prosím o všechny, kteří možná dneska tady jsou v té boží čekárně a čekají na naplnění nějakých zaslíbení. Pane, aby ty ses oslavil, ty jsi Bůh, který má moc na nebi, na zemi. Ty můžeš, Pane, jedním slovem učinit cokoliv, když jsi schopen stvořit triliony hvězd jenom v pozorovatelném vesmíru. A přesto, Pane, tak ti chceme vyznávat, že ty jsi všechno to, co chceme. Nechceme vidět jenom naplnění našich tužeb a prozeb, ale chceme vidět, Pane, více tebe. Tak se nám dávej, prosím, poznávat. Amen.